Za zástupce zřizovatele jsme oslovili město Znojmo jako město, které se zapojilo do pilotního testování. Vítám mezi námi pana místostarostu, který se nám v krátkosti představí. Dobrý den, zdravím vás všichni. Dovolte mi, abych se představil. Mé jméno je Jan Grois. Zdravím vás ze Znojma a už 10. rokem mám na starosti ve Znojmě školství. Jak vidíte jakožto zřizovatel současnou a budoucí situaci ve školách? Současná situace v České republice je kritická pro všechny zúčastněné. Jak pro rodiče, děti, tak i pedagogy. Školy v České republice zůstaly zavřené nejdéle na světě a to samozřejmě způsobí obrovské škody do budoucna. Musíme se v tuto chvíli soustředit na to, abychom bezpečně otevřeli školy a vrátili všechny děti zpět do školní výuky. Jakou roli v tom hraje podle vás využití technologií? Technologie umožní efektivně realizovat smíšenou a distanční výuku. Při zachování alespoň rámcových standardů kvality pomohou jak pedagogům, tak i dětem. Doposud nevíme přesně, jak bude návrat do škol všech dětí v tuto chvíli vypadat. Zda se nám podaří efektivně proočkovat populaci a skutečně se vrátíme k výuce, na kterou jsme byli všichni zvyklí. A díky nastavení standardů smíšené výuky budeme připraveni na všechny tyto varianty. Technologie ale nejsou užitečné jak jenom v pandemii, ale samozřejmě umožní například zapojení do výuky dětem, které třeba trpí dlouhodobými zdravotními problémy anebo mají různé komplikované vztahy v rodině. Kde vidíte, že můžete z pozice zřizovatele školám pomoci? Tak naším cílem ve městě Znojmě je, aby všechny znojmské školy poskytovaly přibližně stejné kvalitní služby rodičům a dětem a proto motivujeme školy, aby akceptovaly standard smíšené výuky. Školám poskytujeme finanční prostředky a administrativní kapacitu. Můžete nám krátce říct o pilotním projektu, který se ve Znojmě rozbíhá? Co od pilotáže očekáváte? Tak v tuto chvíli si školy ověří koncept, potom v měsíci červnu vyhodnotíme a už v tuto chvíli hledáme prostředky, jak naše školy vybavit a připravit do budoucích let. Připravujete se na investiční výzvy z fondů EU a berete je jako příležitost školy vhodně vybavit? Určitě ano, protože implementace nových technologií je obecně finančně náročná záležitost, proto samozřejmě vítáme možnost financování z evropských fondů. Vzhledem právě k rostoucímu deficitu ve veřejném rozpočtu můžeme očekávat velmi tvrdé úspory ve veřejném sektoru. Proto musíme diverzifikovat financování a nespoléhat pouze na stát a na zdroje města. Takže vám děkuji, mějte se hezky a určitě přijďte někdy do města Znojma. Nashledanou.